Zdravím opět u ETSka. Tentokrát mi tady kapánek prší, potvora. Dohrkal jsem teda do toho Berlína. A tady teďka chci zase ten nadrozměr a to vezmu tady do toho, zase tu sedmdesátku, do toho Čencínu, nebo jak se to jmenuje, to polské městečko. A zase to nechám tak, jak to je, jo, buď to půjde, nebo to nepůjde. A jak prevodila komárek, chče, chče a chče. Se kochám, jak mi tady lítá ta voda za kolama a... Tak, jestli tam vysajou tu vodu, no, tak nevysajou. Tam teď momentálně neprší.
vole, jeď, jeď, jeď ještě, ty pacholku. Přece já budu stát v kopci, ty vole. Jsi masturbant, ty vole. Potkali jsme svodidla. Máš zanecky, je taky něco velkýho, jí? Silová.
A teď už se tady dostáhnu jak prasátko. Ať se sem nikdo nenamontuje do toho levýho. Dej pokoj, ty. Počkej, co to jako jak havarovalo? Co tam havarovalo? Co do ničeho nenatrcal? Co to tam hodilo za blbost? Jakože by ten zadní se nacpal až pode mě, jo. Debil, ne? V tom případě slepou. Chápu, tě, on se stejně drží pořád jakoby na té středové čáře, ten vzadu. Tak co jsem tam naprcal? To nechápu. Tady toho blbce nepustím v žádném případě. Se tady takhle roztáhnu a... se tam nasere, odsa se jde. Ale to si děláš prdel, ne? Ten zád je ožralej, nebo co to je za ptáka, ty vole? Teďka jako co, jako... No to tady posílá ten vepředu, ne? Tady to něco vždycky asi drcnulo. Nechápu teda ty havárie těch doprovodů. Drž písk, ty vole.
Caterpillara. Jo, já se loučím a já si jdu odtáhnout toho katra. Tak zatím čus, bus, autobus.